asi tady mezi ty budovy na mátku. Tam to úplně, že tam někdo zašílený, asi nespoň mezi naši. Bacha napravo, vidím, vidím to po Foxo, ty piču, těch tam je jak hoven, vole. Kde? Na mátku. Že nejpo, jejpo. Má open fire na ně, open fire na ně. Do Overwatch, na hotel, jo? Jo, to bylo. Pokračujem dál, mám southwest. Píšu ty to destruktivní je, vole. Jsem dole, kulomety u toho podzolu. Vracím se pro tebe. Ostatní čekáme tady. Nějak se rozestavíme šikovně. A můžeš stojet i na merkavu, když vyrazí. No ne, tím spíš vyprovokuješ, ne? Pojď, pojď, pojď! Právě. Řek zadních, tak jo. Právě našel jsem enematky bedně, zničit? Jo, můžeš. A už je tři sněky, co jsi přeskáš. No, tady munice je. Rovno dvě. Rovno dvě to jsou. Dobrý, v klidu. Munice, že máš. Vyřešili APA. Dobrý. Tak já si potom zavolám podporu Bejku a zkusíme pušnout přes ten kopeček. Tady to bude obsazené určitě, všude. A co to je šestka, to odchází z jihu. Kopečka máš to být trošku víc a pušnout. Změna, to je na 300, teď se tam smoukuje hodně. Kraven, jsi v zóně? Jsi v zóně, chalani? Ano, jsou všichni. Jo. Merkava se blíží. I tady někdo umřel za plotem. Merkava, někde se odvést, nebo Neymar. Neymar nebo Merkava? Nevím, zatím podle zvuku. Tady to vypadá, že jsou ploty tady hned, tak, že jsou dva ploty. Ale tady jsou, vypadá to, že jsou dva ploty, takže bychom čistě teoreticky mohli přelíst a schovat se. Určitě, to bude mnohem lepší, než to je starý. Dobré, potřebuji lano. Mám marker. Mám. Ale jestli já jsem přesouval za něma. Jo. Už budou mimo náš dosah. Jdu taky. To mám hopping jeden, chod tu je, chod tu doprava. Všetci? Ne. Co chci? Jak na střechu, na pozorovatele. Vy dva, jak jdete či ne? Jdeme. Ale zhar. Už utíkám. Tak pojďte k markeru, ať tam ano. South, před náma kontakt, přes cestu, přebíhaj židi. Vidím. Který směr? Southwest, od nás. Tak za 34 tam ještě jsou možná. Marksman, může ke mně Marksman na střechu? Ne, mám ne, to je hafo kontaktu na Marku. Já to zkusím. Pokraješ mě? Pojď chalením. Au, a vůbec nevím od čeho. Dej se motá tank, že jo? Odsaď nemůžu rovna teď. Ty jestli tam jsi ve prostřední. Tam jsi uprostřed ničeho, tak jako celkem. Kor ještě, když se tady motá tank. No jsme v kapzóně, zůstavím pušku, já jsem vejzat a chcípat. Myslíš ty?
okolo pěchotu, máme střílet nebo ne? Do nějaký 100, 150 metrů určitě, vole. Northwest od nás, west, northwest je enemácká pěchota, jo? Dejte nám provozat. Nehlavně se jde tam mrkávat, to nechci moc vykukovat, že? Ty čo, šití, vole! A hoďte tam větka, jak máte. To je. Pičo, tam bylo tak 3-4, vole. Mrkávu vidí dovnitř, jo? Jo. Pak na tu mrkávu. Taky dobrá aktivovala vlastní granát. Přelezeš sem? Pozor, Merkava je na sol, tam mám nový domič. Musíme zabili už. Ne, ještě tam někdo je. Já jsem tam granát. Ta střechu je bezpečný. To jsem střílel, já jedu jeden. Ještě tam je jeden. Je bezpečné vylézt na střechu? Teďku ne. Jo, je tam ležit. Uvidíte to někdo. Na Mark? Dva pište. Co mají dvě zbraně na CQB, jo? Kdo je to? Kdo je to? Medika specialista, když to. Jo, já jdu. Kady mám jí zraven? Zprava, zlava? To je na tobě, ale nejlepě se sebe asi. Počuj. Do piče! Věčko. A jdeš, hej? Jede tam za bělým autem, ten by mě koupil dost. Pojď. Máte to čisté, krev to zvětu? Ohnilujme rychle. Vás. Rychle, to jsem černobílý. Tě to nechtěl healovat. Vést ten průchod, ale to byl možná náš. Ne, to byl nepřítel, ale to byl dobrý. Jsou se pady v těch uličkách. Dobrý. Špatný. Sorry, sorry. To jsem čurák. Já jsem, mě to vzalo stěnu, ty vole. Pojď ještě raz. Můžete ukotáknout? Já jsem dole. Jo, tady jsem. Zvedneš mě? Bude toho někdo zvedat nebo mám jít já? Můžeš, já to kryju. Bohat tam pošle jeden granát, jo, doufám, že... To ty nestrýlejte na market. Dobře. Dva já tohle na market. To jsi měli penalis. Ne, já jsem mes, hned za vámi fotkal, ale... Běžáci, celá Skoda Nord, 300 metrů. Nord, 300 metrů. V tom hotelu, co je hodně vysoký. Rozumím. Jsou za ním. Potřebujeme já heal, hej? Jo, potvrzuju. Je jich asi 4-5. Shit. Dobrý. Co, má, nevím, střílíte. Pokud vidíte, tak střílíte po nich. Dej mi kit. Switchnem kit. Pokračuju, běží zase víc na... Jeden přeběh na zkoušku. Máš prvíte, hej? Jo, dík. Pojď tam. Jenci, počkej, jsou tam všichni, jenom jde na zkoušku přeběh. Dobře, tu jsme všetky hejci pali, Raven, tu jsou mrtví všetci. Jo, jo, tak si můžu dostanout. Nebo tam můžete zůstat, nevím, je to na vás. Pozor, že to nemají náboje někde.
Jo, byli. Náboje jsou, když tak, tam tady vyhodil baterko, což je někde... Hádám, že to je někde ten nemáš s tom vybedinky. Pravé ne, trošku na běhnu, jestli už. Dobrý, už běžím, běžím, se bíjak. Práva, nejdeme nazad. OK. Můžu jim naběhnout, co se vedu na vene? Ne, vepředu, jednička je vepředu. Arbre, jsi tam? Tak běž tam za Alisem, tady dost. Už dost. Vy jste mě shodili, ty vole. Já jsem tam měl nahozený granátomet, nikdo mě shodil. Já jsem tady. Je strašný ten vchod, to je tam. Máme vlajku. Jak to vypadá s tankem? Čiže to nejde píči, ne? Ale do píče říkám, že ať už se mne střílíte. Už je to, vole... To nemusíme my. To jsem byl já. No to víš, že to byl on. už vole nevím po kolikátý. No, kumpa. Tam běží NMA. No teď tam běží NMA. Ale nestřílej, vole, protože tam třeba seš ty, vole, mrtvá se ti tam, vole, tvoje vole, co já vím. Přesunem se je pozvedat, přesunem se je pozvedat tam. Káty. Mezi těma dvouma barákama, co je hned u silnice, jo, tak tam jsou teď dva borci. Tam. A dva ještě dvě mrtvoly, který bude zvedat. Hlavně nás někdo kryjte ze zadu. Hele, ale nejsou tam všichni, jo. Část těch je furt ještě na vest. Pánové, střílí na mě teď na barák tady. Nemůžu vás pokryt. Dobrý. Přebíhej. Vlevo budou ještě další. No padá nám na hlavu, ty. To je daleko. Brkáš si tam, já se jdem vystat, hej? Ty, teď jsem hodil smoke akorát. Další přebíhá. Tak pojď. Nepřebíjejte. 50, která to kraje. Tak to asi bylo to, co se bylo mě. Hele, máme kontakt na tom... Tam u toho auta někdo vykukoval. Bude přijde. Jo, je tam, musíte ho píče. Přeběhnout tu cestu. Tak prašové vrtulníky nedopušť. Tam jsou no, taky. Stáneme si pič. Dobre, tanky vás, hej. Jo. Sednu. I fobku tady má. Ne, to je naša. Dobre, kecám. Stáneme se na asalt. 40 nám tam musel dopustit. Doplňuje munice zatím. Fobky, jo? Tam vůbec tam nic nějakého. Kontakt, north east. Atakujem kvadrat. Nejsme to my. Dám toho obrněnce? Nebo co to je bouchy? Není, to je tam vyhozená u fobky. Mně nužny patrony! To by jim musel být. Jo, jdem všichni asi ne. Dobrý.
Jaké je to, co kulomet? Prvý, smokuju, nechoď tam. Atakujem kvadrát. My musíme udělat to, my musíme zakouřit tu cestu, že nás to hangečko nepostřílí a pušnu na ten marker. V případě utáhni švára. No, co? Medikat pozvedá všichni, kteří jdou. A teď co připravo, a připravíme se, vole, na ten potom, potom na northeast, tady na cestě, máš, jo? Jo. Pojedu, kudy jsme. Come on, follow me, follow me, follow me. Come on, come on. Jo, to je invazka, pojď. Zase na invazku mluvím anglicky. No protože nevím školu, nevím vždycky koho zvedám, ne, tak... No, budu na něj, aaaa... Byl tam, byl tam. Díky. Dole tam, tam dva já. Tak jsem to jde malé, jak těkněm to. Tady budu pak znovu nazvat Amerika. Budu granáty v nich. West, west. A docela blízko, 100 metrů. Pojďte všichni k nám, chlapce, na marker. To je negativní, máme tady pokrytou tu cestu nějakým kulometem těžkým. Jo. Tak to zakušte a přijde. Už, už mi toho švára nebojí. Na pozici na braní. Jsi dobrý. Škoda, že tam havoka nemůžu pořádně poslat, ale by nám tu poslal raketu a... To asi neuvidí ten laser, když to dám u útěk. Zas někdo chce medika u tebe. Ještě chuťu tě. Ubytoval jsem se za 100 lidre. Tak běžíme, pánové, k tý funkce. A běžím rovnou na chuťa. Jsi za, tý, za tím apem tady, jo? Jo. Northeast, barák, tečko? Ano, obsazuju ho. Rozumím. Asi mi z toho nestřeš. Tady, kde jsi? Jo. Žid, 60, ulice. A je po tobě. Z nortu asi. Jo, jo, jo. Pozvědat co jde, vole, a potom někdo si ještě nechte smoky. Jseš tu? Jo. Hlavně smoky, to můžu přeběhnout. Tady, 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 halo, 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 jo. Tak je. Ještě polka na střeši potom a... Problém. Přesunem se zpátky na marku do tečka. Ale nám drž nám pompu. Celá ten... spada tady, na marku. Tečku? Ne, ne, tady u mě na vest. Vidím. Pičo, pičo, klidte mě, já jsem za granát. Zase, já bajonetem ho zabiju. Nezabiju, who's there? Prostě netrefím. Prebehne tu toho listu, nevím, dáte to na to. Zkusí to. Ty jo, on přebíjí, ale já jsem se ho snažil... Dobře vy, dobře vy. Oni šli za náma, šli za náma. Je to pokryt, asi. Nedá. Nedá, nedá. Potřebuje někdo medika tady. Hej, tam bude ještě žít, na 3-3-0. Ta fobka, čo jste při něj už není použitelná. Slyším, všude okolo po vás, na severu, ale na istu už ukází. Bude, počkáme ještě, nedávám give up, ještě počkáme třeba. Já tam úplně. Jo. No jo, schodej krok. Pojdeš tady dozadu trochu. Já bych chtěl zakouřit tu cestu na marku a přeběhnout tu tečka. Z vestu už. Asi tenkrát jako jsou vest. Jo, pokud možno, granátom je nejlepší, to tam třeba z dálky nasypej. Nemám nic. Tak kouřové granáty, kdo má kouřové granáty, hoďte to na tu cestu, přeběhněte. Jiluju, nemůžu.
Aha, vrtačka tady. Vrtačka, marker. Píči, bacha, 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 tam jich je jak sraček, hážu jim granát. Hážej. Mě nás neobejdou, to je dobrý. A ten barák na marku je čistý? Ale pozor, tady nás můžou vyndat z té uličky tady. Do toho tečka jsem se to dostat na jich. Takže tam ti ulička, jak to napíšu. Ještě běžej, tečku se na to brám. Přesouváme se. Ten smog to nepokrývá celé. Celé to zkuste zakouřit. Tam máte, vás tam je hodně, vole, smogu máte určitě dost. Já házím. A já už nemám. Jdeme, pánové, připravit se k přesunu. Makáme. Já to nezvedneš, Bingu. Kde jsi? Na úrady Gasta. To už se na to vyser, vole, to už nestíháš. Jdeme, nasrat, jdeme. Ne, je to pokryté pozad, oni to vidí. Oni jsou vevnitř. No tak ty píče, proč mi to nikdo neřekl? No, no to byla pak píčovina ten barák, to, oni to kryli z těch téček, z toho téčka, kam jsme měli běžet. Jsou na nortu, jo? My jsme zasmoukovali ve Striven, ale oni jsou v těch patrech, na salt. Tak moment. Vůbec ta cesta nemá smysl. Dobré, jebat, tak tam zůstaňte, držte to tam, my tam... Ty už asi nejde zvednout, viď? ...jsou bývý na kupce na jihu. Zkusíme se tam dostat, na to téčku musí čít. Kde na střeše, kde na střeše? Já tady na east, na střeše. Jo. Viděl helmu jenom, tak jsem se ptal. Ty tady hekáš, Alice. No hekej mi tady, když jsi stejně furt mrtvej úplně. Jo, kontakt k téčku. Hráme v tom téčku, jsou naši dva, ale jinak jich. Jo. Třeba před lánu se tam dostat, jo? Čekaj, vidíš na to na levo chyba. Na vezu. Kdo zemřel? Já si těma půjdu. Já jsem tě zemřel. Redegast, jak to? Kam jsi vlez? Říkám, jak byl předtím marker? Řekni mi tak z... Karto, jsi na streku? Na slovo, na slovo. Jde smouknu, jo? Můžem? Chvilku si počkej, můžeš. Počkej, ještě jsme se k tobě nedostali, musíme zakouřit, protože byla... Pod palbou. Jo, pozor, je tam Nordwest, ze země. Jak je spad pětka, tak na vesku od něj, ale když jsou vevnitř, ale pobíhají to zvení. Jsem na sever. Já tam teď, akorát jsem tam házal smoke a viděl jsem jenom. Už to čudí, ne. Rega se vydrž. Jo, počkej, já už jsem sám. Zkusím to. Dá se přes lano? Ty vole! Dobrej, čekuju to, fakt jo. Byl naproti. Je přímo na mě, já jsem tam hodil smoke a najednou už tam nebyl, tak já nevím. Ne, jeden střel z Southwestu a další ze Southwestu. To jo, ale já jsem ti tam hodil smoke a ten smoke nebyl. Spawnovačka south od té pozice, nejbližší fouká, budeme tam zvolat. Raven, Raven. Ve vašem patře ten žid, jo? Nevím, do kterého šel. Ve vaší části dokonce, nevím, jestli první nebo druhá. Redegast. Lano, nechat si to dostalo v srtniště. Srtéčku, jo? On je tady v baráku, jak jsou tam ze schody. Takový hnědý barák na sebe. Dole pod téčkem je teď borec. Jeden je dole, druhý je dole. Ano, dva dole. Jdu na lano. Snad přežiju. Na Marku, klumečí, pozor. Klumečí, na Marku. Čistíme. Jednoho týpka mám.
Střecha. Dostal jsem. Ale žiju ještě. Medic, použij ti ze střechy, jo? Pozor tady na balkoně, jo? Balko. Granát střecha, když se dá. Ta nordvestová část. Prebijem. Střecha čistá. Byli tam dva, jedna. Zase dole, zase dole, jo, dva jsem dostal, dole. Pojď, Chuťo, pojď, vyčetněm kejt heal než mě. Plně na zemi, je u schodů. Ože načatý, dobré. Gečko dole na zem, pozor. Vzdrhnul, jo, už je pryč, už je pryč. Chuťo, pojď, heal než mě. Jo, máš ho tam. Ježně? A bacha, jakmile se dostaneš do té místnosti, tak lehni. Jseš tu, ne? To je někdo jiný. Ještě, že chrchláš aspoň. Taky ne. Já se tady jak... Hele, v tom téčku na té northwest noze, úplně poslední patro, je někdo z nás? Se napíč takové otázky, ano. Tohle zahrcuješ, vole, rádiu. Ne, tak tady ne. Bacha, nevyklupovat do toho okna, teď jsem tam dostal spršku před chvilkou. Jo, někde z northwestu jsem dostal. Je tu někdo? Hej, celý židovský tým mrtvý. Jednou hlavu přiletím. Kdo je tu? Kdo je Raven? Mír. No, tady. Pojď. Já to mám už ne. Vado. No jsem správně, ne? Jsem tu správně. Podlaha, možná pojď ten hore. Nebouchaj. Chalani od Markru, Nord 2, 30 metrov NMA, na zemi. Byl pod téčkem specialista, po něm. Může být. To je dobrý. Dík. Jde druhej. Takže šel. Vole. Nespartelný žid. A už je dole, ne? Po té trojce hází granát někde z našich pozic. Jo, hned nad trojkou, je pod váma 20 metrů, je na sever od nich. Ale oni ze sautu přilítnul tím granát. Ale kde je? Pod váma, přímo na zemi, pod váma. Při tom topku? No, na druhé straně pod váma. No nevidím, tady jedna mrtvola akorát. Pozri, že tam buchne granát. No, ale to je špatná strana, na druhé straně je. Povím hned. Nic jsem to říkal. Tak já nevím, povím north strana, south strana, vyberím si. Už jdem, schodu. Potřebujeme medic ozilovat. Jdu. Donuť toho vylíst na ty schody. Je po něm dobrý. Dobré, dole. Trojka asi bude dole brzo. A byl jsi jim jeden týpek do toho baráku na nohu. Viděl jsem. Piču, tady je na Marku, vole. Kdo se tu čumí? Já, však jsem ho dostal. Jo, a jeden ještě na třešení. Jo.
to stane, bude po nosí. On zalez hned, jak si vystřelil. No, já jsem nevystřelil. Aha, jsem tím tady. Druhý ne, ten náš dole. Ten se bude léčit, ten mi dostal náklad. Jo, mám ho. Dobrý, absolutně. Area tak. Vevnitř. Viděl jsem, či máme 120 průvní nebo 80. Víš, že to lítá, vole, kam chce. Skoro, já jsem ho tam viděl skrz škvíru ve dveřích. Jsem mráka. Kryj mi to, Ravene, já mu tam mrknu granát. No, tak... Jestli teď není mrtvý, tak už nevím. Kde jste? Příchozí pěchotu Nordvest jdou nejspíš po cestě tady přímo odsuť. Jsou krytí kulmečíkem. Ale z katolika tam asi má nezatelskou pěchotu kolem sebe, ze západu. Naši, naši. Naši do baraku, hej, měla jsem tě. No, mi dojdou peny za chvíli. To jsem primě asi nabit. Odkud byl ten kulmiček, ty vole? Já kryjem ty schody tam, kde jsem nahiloval. Ťaháme stav zapasnený, to bereme na zase. Nejaký židie z toho nortu bieží smierom k ísť, jo? Jo. Áno, to som tí, co som hlásil. 330 kľúvečí. Jo. Se snaží pušnúť z nortu, teda z vestu k nordvestu. Tam jak jsou ty infantry marky, co jsou na mapě, tak tam tu prostě mu přichází skrze tady tyhle ty budovy. Počkej, označím. Tam to není dobře kryté, protože prostě se tam můžu dostat. Mediku, běž prosím tě, ty pičo, hovado. Máme kulomečíka, 300, ten barák. Mediku, běž pomoct zvednout trojku, jo? Přes silnici, jo. Přes silnici, jenom si nakoukni, ticho, jestli jde přeběhnout a běžím pomoct. Vítě krem, co, stečka. Zjel si chvíli. Mají kolem sebe nepřátelé, neřešej. To je nepřítel pře... Dole, nepřítel už. Tak pojď nahoru, vysr se na to, Big Bangu, vysr se na to, pojď na spach. Na toho kolomečíka, na 300, jo. Teď si poradí sám, jako chodí, ani nechcou, dovolej, pomoct, se roku. Bys to nechtěl. Docela to tam šije. Šup, svičník, jít. Ale ty vole, na mě celou dobu vidí Merkava, ty vole. Ale zkuste přes lokál, vole, ať víme tady aspoň kde jsme, že jak se potom nahráme, vole. Vlaště má kontakt, ale přes lokál. Nevím,
Neběž tam, Radegaste, neběž tam. Ne, stůj, tam vidí Jík. Na tu cestu, celou tu cestu vidí Neymar. U nás voda 60. Neymar stojí na golf 9, keypad 4 na cestě. 60. rozumím, to je tady. Hej, pod váma žít, tyhle. Kalis, na které straně, Nortovej? Ne, žít je dole, dobrý. Byl to kulomet? Ne, nevím, že čím. No, ani nevím, kde jsi tam vzal. Granátomet to smokuje z vesnu. Zase. Jdou, ve smoku židí. Jdou dovnitř garážema. Zně. East. Držte si pozice, počkejte si, až přijdu. Jsem dole. On nám granátu, pozor, oni granátu to. Jo, pozor, no. Přebiju a budu krejt schody, jo? Já raním! Možná peridáška! Ty hele, nelezte tam teďko. They know. Kde tu nemáte teda? Pod nami? Ano, pod náma. Ale zkus mě zvednout, zkuste mě někdo zvednout, come on, zkuste mě někdo zvednout. Ale na které straně to ty animáci pod nami, na istové? Animáci na north eastové straně v garáži. Invasko, pojď. Ležím tam, medic. Když se připlazíš, vedneš mě. Zdrahy na north west, zdrahy na north west, všichni zdrahy na north west. Tady jsem. Pojď, věřím ti. Tady. Ten granát moč, to mě poslání. Píči jsou už pod náma, ty vole. Ale jakože... Pojď. Hlavně kryjte vchody dovnitř a schody. Mm-hmm. Já tam můžu běhnout do spoda, jestli skoro silnici. Guys, stay low. Si tam vzali jsem, to možná lepší, pičo, co? Máš ještě inty, máš ještě epipeny. Hey guys, do you have ammo? We need ammo. Jsem dole, necháš zde granáty, že přijde. Tak ten byl dobrý, to. Jamali bych dal. Co je, to se teď dělá celkem... Máš medic? Máš medika? Kdo? Ne, nemám. Už jsi mě asi pokryl z háčka, jo? Možná brzo díky. Budu prdeli. Krý, tak krý, hátku. Jsem. Se za Alisem a běžím pomoct krý háčku. Já se dobiju. Nemáš epipeny? No, nebude mít, podle mě. Náboj máš? Náboj jsem se náboj už nemám. Ale je možný, že se tam dostanu do toho téčka za váma zpátky. Čekáme na střeše. Co pokusím přeběhnout, jo? Asi dva z nich by měly být dead, myslím. Jo, já jsem. Nepřítel se blíží k vám z Marku. Je na vrchu. Je jich tam hodně jak svině. Panové už jsou možná i v našem patře. Jo, první patro, poslední patro.
svým patrosem. Nortistová část nejspíš. Krobě potřeb nábojí, ale jestli se nemůže k ním dostat, tak se s tím pozvedat. Já je nevidím, oni jsou schovaní v baráku. Jo, je jeden ve vchodu, teď vchází do místnosti. Na stola jsem, co budu? Židou z Marku. Já už jsem říkal. Mě dostali záčka. Hele. To je, na, jak bude ranti, natlačený v jedné místnosti, Syrie. A tam... Spon. Krá pozor, ta fobka, co je jižně, tak ta je docela ostřelovaná. Docela fest, no, ale ono... To je ta fobka, nikam se nerozprchujte, počkejte, nemusím. Já jsme ochujte trošku raven, tu fobku. Překopnout? Fobku, smoukni, smouk, vyškejte to pod palbou. Znovu dobít tečko. Mám specialistu? Hej, bude. Gran. Název smoky tady. Házejte, asi potřebuju nechat něco aspoň na to. Přesun na jich. Někde prostřední okna. Kvůli tomu háčku se ani nemuserete. Jinak umírají na jeho východ, teda jeho západ. Naši. Co je pětka? Jo, je tu. Kdo má ještě kouře? Co nejvíc kouře, tam název. Jmenem Marko. Ramen, já jsem v gulometě a kryjem bez. No, vystřídej se s někým, potřebujem lano. Palko, běž do toho gulometu. Vydrž, já jsem vlastně střechu a máme tady jak na dlaně v tom háčku. Dobré. Kde je volnej? Mama ze smoky. Nikdy nebeš před gulometom. Vy zás. Pardon. Nebylo to nás. Sorry, Radiga. A počujete ma? Haló? Jo? Jo. Sorry, nebylo to nás. Ale nezačnem přesun aspoň do toho háčka, kdybys... Kde ty stojím já, tak tam jsem to prošel v klidu. Bude v pavimu
jsem dostal plumy. Pak je za kilometr, ale nie pred, vy za. Potřebuju volné ruce ke mně, to marker. Tady to půjde, půjde to, když to uděláte rychle, tak to půjde. Co nejvíc lidí, no? Nezůstavit těch 50, když tak všichni. Hlavně lano potřebuje. Mám to tak nějak plus minus autobus pokrytý, jo? Ty vás jsem bez nábojů. Palko, máš náboje? Štej ty vole, jsem na háčko, koukej ty vole, koukej na Northwest. To? Co tam je? Celý vrchní patr jsou nemáci. V Tečku jsou i naši, ale. Lano na marker, na barák. Věřím. Tuto stranu. Strechu alebo balkony. Ne, sorry, sorry, Teč. Balkony. To Teč, háčko, sorry. Tak počkej, ten kam mám koukat? Teď háčko asi už teda. Potřebuji kryt háčko. Mám týpka, mám ten kulometr. Podle, podle mi, podle, rovně. Pičo, pičo, pičo. Jo, přijmu pod náma. Málo týka pokrytýho, málo pokrytýho. Můžeš nahoru. Potřebuje medic. Je po něm, chcípnul, chcípnul. Přes balkon? Lepší bude přes balkon se dostat, no to nepůjde jen tak. Já vím, ale to můžu vyhodil, no. Jinak pozor, aby nevylez ten soplák na potom. Bacha na jistě, dvaja. Norty. OK. Díky. Máte pod sebou, jo? Borce máte pod sebou, počkej. Budou tam healovat, v tom... Taková akce! Moment, tak mám tam pro vás vylíst? Já tam musím. Raven tam je, ne? Tady jsme... Here, we are here. Já jsem třeba dead z toho, takže asi respawn. A jo, no. You're dead dead. Lano tu ještě vysí. Ne, tak já jsem tak na pohled. Jsme všichni dead dead, ne? Jo, to poslal tyče raketu z vrtulníku. Tak velký friendly fire. No. Že byste vole takovým způsobem, že už by vás nikdo nepoznal, tak vole. Jestli si poděl dopravo. Já se do svého vypařili, ty vole. Byl to krát. Myslíš, že už jsme dopadli? Ale jsem ty vole, já to jdu zpátky, protože to je skutní. Na granátmet. Dobré, jednou jste dostali z háčka. Jo, ty vole, trefil jsem se. Jo, jo, zase. Oni se tam revivujou pod váma, Robene. Já vím. Běžím na háčko za váma. Jde to se ten starým hravem či ne? Co? Jde to se ten starým či ne? Nerozumím. Přes střechu! Dá se dostat. Ano, ano. Nemají to pokryté ještě, hej? Střecha se dá. Bacha. Ale jak se jdete dolů? Hej, hej, hej. Už jsou tam naši, už jsou tam naši, jo. Už jste tady v tom baráku? Ne. Jo, a tady gazdy. Ne, oni jsou v tom druhém, v tom severní části. A tam to krov ze severní části. Medikit here. Medikit here. Vasko, běž do vrchního patra, ale zůstaň u schodů. Medikit here. Medikit here. Medikit here. Medikit here. Medikit here. Oh, pěkný. Tak, to jo, ty vole. Ten šel hezky.
Jak tam, on se bral asi medika, týpek. No, já jsem ho hodně viděl. Znovák je tak a všetci naraz, mě tak to bylo. Tak musíme se sejít, že jo, na fobce. Napřed. Já jde tam hodin druhé, lano, hned už čakají. Is it possible to revive me? I don't know. Probably not part of the building. Možná chuť. Pravím? A to tam vyzerá? Dá se pozbrat? No tam se nedá, tam je plno. A tak týpek má asi to medikit. Pobíhá tam. Pore na vrchám poschodí kryjú aj istový, aj vecový koniec. Toho spodného háčka. Tam na to behajú, čiže... Medikit to už behá náš? No ja viem, ale to tam tá... No jasný, tam ještě ten týpek běhá, on si vzal ode mě medikit. Teď žádný granáty, jo? Takže tak to je náš objektiv, prostě mu to háčko musíme zničit, to bude. Vypadá to, že asi je čistý. Podle mě bude ještě ta severní část. Jo, no má můj kit, tak musí. Ale nevím, jak je severní část budovy. Yeah, we are here. Smoke it there. Try to smoke there. Jo, do háčka. Zajistit háčko. Hurá. Čau, oni mě kropí stečka s tím háčkem. Mám to někdo medika, pokud to máš ještě. Já ho mám. A ještě někdo ho mám. Jo, vlastně jdou dva, tak já ho odkliknu, jestli někdo. Nemohlo být, mohlo být. To dobrý hardový tah. Je, yeah, come on. Vylezeš tam na harte? Yep, come on. Nahoru, teď jo. Když chci to bezpečný, no tak na to seru. Je to bezpečný, jako se chcelu. Ležel jsem tu tak dlouho, že mám i svůj medikit, že mám nový medikit. Yeah, thanks. No. Kuťa, počkej s tím lanem, já vyšplám za tebou, jestli můžu. Pojď. No jo. Nějak je to tady čistý, jo? Ještě kontrolu do východní křídla. Ještě někdo na lano? Víš, jak je Erdika? Vasko, potom v tom východním křídle máš náboje. Tak se budu vypeny. Teda, kdo je Big Bang? Já mám novej medikit. Nevím, ještě jdem pozrieť nortovú stranu hačka. Já to budu. Bude to počistit, tak to můžu. Dobře. Back in action, mám za váma zkusit doběhnout. Ne, HMGčko je aktivní. Co tam je hrobe, ne? Žít, vole, vystřel podzet HMGčko. Myslím, že pochopil. Další židi přesouvaj se na mapu. Tak nějaká. Ohoho. Dobře mi. Spokojený počítač už má tu větší SKP.
A kouknul jsem se vedle, vole, do dálky, prostě obrovská planina a úplně v pohodě 50.